Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího videa ze hry Heroes of Might and Magic 5. A dnes se vrhneme pokračovat za Freydu. Budeme o svobodě Duncana. V minulém díle jsme skončili v tom hradu. Tady. A jak jsem ho měl vytuněný, mám ho a na max. A jo, jednotky taky. Tady ten hrad mám na max tedy. Trochu jsem tady poobsazovával ty doly v okolí, abych měl hodně surovin a tak. S Freydou armádu mám stejnou a šel jsem tady pomalu těm hradbám, abych je zničil a šel pro Duncana. Potom na mě zaútočil jeden z rebelů, ten Tyrkistovej, ten modrej, jak kdyby, od Duncana vlastně. To jsou jeho rebelové. A tak jsem si musel najmout tady to Rutgerda, jo. Ale on už byl úroveň 23, takže se mně zdá, že ho buď měli na straně někoho, buď byl na straně rebelů, nebo na straně předtím Lázla. Tak jsem si ho najmul a on tady teď hlídá s pár vojáčkama hrad. No a já teda teď půjdu bojovat vybojovat si tady ty hradby a potom, jak osvobodíme Duncana, tak by se k nám měli přidat všichni ti rebelové. Tak by to mělo být aspoň. Tak jdeme do boje, tvrz. O, super, jenom 14 střelců, to je v pohodě, megálně. Duncan, nevstávej. Tak schválně. Co se bude dít? Aha, tady ta pevnost, tady tam všude Maha. A Freyda. Jo. Když jsem se dneska ráno probudil, chtěli mě v řetězech odvléci ze země do žalářů šílené královny. A teď jsem tady, živý a zdravý. A zachránil mě milosrdný anděl. Opravdu, když jsem se já dnes ráno vzbudil, byla jsem unavená a podrážděná. A moc se toho nezměnilo. Já nevěděl, že i andělé mohou mít špatnou náladu. Takže, zachránkyně, která prosvětluje i tyhle temné hvozdy, co teď? Situace je teď mnohem horší. Ten bídák Lázlo napadl Thorhra. Lázlo. Moc rád bych mu utěl hlavu. A tvůj přítel Wulstan se dostal do maléru, protože chránil Andrej. Už celá léta jsme se navzájem dostávali do maléru, ale nikdy to nebylo takhle zlé. Musím mu pomoct. Já nemohu. Musím zachránit otce. Pochopitelně. Bude v nebezpečí, hned jak se dozvědí, že ses přidala k nám. Mám strach. Cesta je dlouhá. Poslyš, pomůžu ti dostat se do Gustavova ohybu. Tam si můžeš najmout loď. Ušetří ti to pár dní cesty. Pak ale musím na pomoc svému vévodství a přátelům. Děkuji ti, Duncan. Na neomaleného rebela si docela vědět. Ty taky nejsi špatná na arrogantní hraběnku. Sláva Gryfu. Za svobodu! Proč mám démona tady? A jo, jo, a mága? Jo, ale ty hrady jsou teďka naše. Výborně. Tak je to pravda, přidali se k nám. Ty asi tady si najmu třeba Klauze, to je rytíř. Jo, a tady si najmu třeba... Jo, tak moment, tam pošlo Rutgerda. Wow, tady na mě jde červený, ale od někať. Klauze. Dokážeš to ubránit, Klauziku, tady ten hrad. Tak, já pojedu s Freydou, tady tu pevnost, no tak to v životě nedám ještě teďka, dobrý, tak jo. Tak já tam pojedu za níma nahoru. S těma, Rutgerda tam vyšlu. Rutgerda tam vyšlu, tak. A Duncan půjde sem do tohohle hradu. Jo, to je úžasný. Jedem. Nás útočil ze všech stran, tyjo. Tady ty dva hrdiny si dám pryč, protože jsou to popa jedničkový levely. Tady budu mít Klauze. Klaus 23 Rutger. Tak počkej, kam jede? Kam jede? Kam jede ten cvok? On jde na Rutgerda. Do prčic, tyjo, to je komplikované docela. Musím to tady nějak vzít, tady od
Nechci vás. Jak to tady vzít? Jo, tady je cesta, super. Rutgerde. On jde na tebe, ten Franta. Jak se tam dostanu? Dá se tam dostat i tady z té strany nějak? Třeba jo? Uvidíme. Duncane, jeď. Ježíš, Duncane, ty na tom svém poníkově jedeš tak strašně pomalu, ty jo. Ještě k tomu máš jednoho rolníka, ty jo. Dalo by to hoši lepší hradby tady, ne? Nemyslíte si to? Postavit tady taky trochu nějaký opevněníčko, nebo tady budete radši bez armády. Dougali bez vojáků. Klauza nechám tady. Frejda bude jezdit tady. Je, on jde automaticky po mně a má obrovskou pohyblivost. Takže já musím s Frejdou rychle zakročit. Rychle zakročit musím. Jo, tak už ho mám. Rutgerde, ty jedeš sem. Jedeš tady. Musel odjet. Může bych tam poslal Klauze tam nahoru? Ten za 8000 jednotky, jo. Všechno. Jsem čekal teda něco lepšího, ale tak dobrý, no. Tak. Jeď, Klauzi. Oni půjdou po tobě, to je jasný, Klauzi. Tak, ty běž do hradu, Danke, ne? Tak, tady máš voják nějaký. Kdyby po tobě šli, tak se ubráníš trošku aspoň. Tak, tady jsou vojáci, někteří taky neverbovaní. Tak, a je to. Jsem potom... Jo, on jede na mě. On jede na mě? Ne, on je objíždí. Aha. Takže mám asi větší armádu než on. Jo? A vezmu si šťastlivec. A skot ztratil. Co jsem ztratil? Griffy. To je v pohodě. Kolik mají hradu? A pojedu sem. Se napodí, jen tady mrknu se, co se tady děje. Tak. Takže Klausa pošlu sem. Rutgerda pošlu tady na ten kopeček, tady bude. Já si chci vytvnit co nejvíc ty města a pak s Freydou udělám finální útok. Jo, a Rutgerd už je tuhle. Fufufuj, tady ten hrad je nejméně vyupgradenej. Tak sem si nechám poslat všechny jednotky. Tady z těch baráčků. Takže tady toho hradu by byla asi největší škoda. Že je ze všech nejvíc vytuněnej. Tak, to bychom měli všechno. Tak. Jo. Rutgerd je tady a Klaus je na cestě. Dobrý. A Frejda pojede... No, pojďme se s ním tady doleva. Byla brána. A co tady? Tady je taky. Počkejte, to je Gustavův ohyb. Jasně, to je to město, kam mám jet. Co musím obsadit. Jasně, takže se musím prostě natrénovat jenom voják, jestli to chápu dobře. Tak já se tady poobsazuju a i doly a tak všechno různě. Musím porazit, ne? Klauzi. Citadela, opevnění, hrad. Tak tady postavím citadelu. Dobrý. Jako tady to město je docela dobře opevněné. Tady tohle město vůbec není. Tak už jsem dojeli ty posily. Nebo posily spíš i další jednotky. Hele, posílej tam něco, tady bude určitě hrad někde. Jasně, že je tady hrad, tyjo. To je jejich... Tyjo, to je tak to je všechno, co mají. Ty brďo, mám další hrad, dobrý. Tyjo, 19 hrad. Anděle, ty brďo, mám anděli, dobrý.
To je snad jediné město, co může mít anděli v okolí. O ne. Kam jedeš, kámo? Kam jedeš? Kam jede ten Franta? Kam jede Andreas? Se mně nelíbí moc zrovna. Tak moment, já si s Fredou stoupnu sem. A s Duncanem si stoupnu z vrcha. Tak. Duncan, budeš tak laskav. Budeš laskav. Super, Duncan. Jedem. Ty si tam stoupneš z vrcha. A budeš to hlídat z vrcha. Jo, Duncane. Teďka jde o všechno, Duncane. A mezi tím nějak vytuním tady ty města, tady ty tři městečka. Aby... Tak. Tady něco ještě někde, jo, tady tohle. Tady můžu ještě něco postavit? Nemůžu. Dobrý. Já mám málo jako dolných, ne dolných. Málo jako dolů. Jo, dolů, tak ano. To je Andreas, kam jede zase ten chlap. Andreas je úplně blbé. Ne, jeď. Jedem. Tak, ty si stoupni sem. Volně ty sejmi Andrease. Tak, hodná, Frejda. A teď si stoupni sem. Tak, dobrý. Já mezi tím Klaus tady pobere tady ty doly. Rutger by mohl taky vlastně, že jo? Rutger. Jo, tak Rutger taky pojede. Tady poberu ty doly v okolí, ať mám co nejvíc jako... Ať jediná červená nebo bílá zóna je jenom tady ta její zóna mezi nima tady dole. Ať nic jiného není červený. Tak, Rutger jede. Runový patriarch, to je trpaslícká jednotka. Tak jeď sem, Klaus pojede. Tady zabere toto, dobrý. Tak, můžu něco postavit, jo, kapitol. Já si spíš tom Chilbury, ne, v tom Medafair. Tady Griffy postavím. Tady můžu něco postavit, tady po tohle, to tak. V Chilbury, nic, dobrý. No. Co si pamatuju, tak ten Gustavův žléb se nedá moc vytunit, jo, že se tam nedalo úplně vytunit všechno, že to je jen takový jako, jak to říct, no prostě jen, aby se neřeklo, se to dalo vytunit. Tak, tady nic, dobrý, tak očkat Rutger, tak. Rutgerde, když budeš dole, prostě, tak vem tady tu farmu. Hodnej. Tak, teď vem tohle. Frejda s tímto tam zatím nějak krejou. Dá se to tak říct asi. Tak. Teď je dolů, sem. Dobře, Klaus to vezme tady nějak, ještě pobere. Všechno, co půjde. A potom už konečně půjdeme. No, až budeme mít ještě jednotky. Víceméně teďka to všechno vázne na tom dodělat města a jet na ně s flotilou. Teď na tomhle to teďka všechno vázne tak trochu. Tak trochu víc. Kromě tady toho Chilbury se myslím nikde v dalších městech dělat ty další jako jednotky, jako třeba, no, tak třeba tohle tady upgradenu. Tím myslím, ti anděle se nedá dělat nikde jinde než Chilbury, myslím.
Takže jako to mě trochu uklidňuje. Jeď sám, Klauzi, teďka. Rutger to tady bude dole a potom pojede pomalu nahoru za tebou. Tak. Ať nic kromě té zóny dole není jejich. Tak. Super. Super. Na to, jak je to velká mapa, tak to jde hezky. Tak ty jdeš sem teďka. Ty jdeš tamhle. No by to chtělo asi ty hrady vytunit nějak jako postupně. Čekaj, citadela, hrad, hrad. Což ještě tady to nemám, tu citadelu. Můžu tady něco postavit? Nemůžu, tak. Kromě Freydy a Duncan mají všichni svůj úkol, takže dobrý. Tak, ten jde sem. Ty pojedeš sem. Tady je spousta ještě bílejch dolů. Jak tady čekaj, ne? Jak si je tady objednali do toho hradu a nevyšlo jim to kvůli tomu, že ten hrad vlastním. Já? Tak. Jo, tady vylepším třeba ty kněze. Tady jediný v Chilboru ještě není hrad postavený. Tak, hele, tady je důl. Na dřevo. A Rutger to tady všechno pobere, doufám. Tak, už mám všude hrad postavený, ten nejlepší. Tady nic, co tady, taky nic, dobrý. Zaber tohle. Tak. Zatěď sem. No, hezky se začíná celá mapa modrat. No, spíš modrat, ona už je skoro modrá celá, ale tak. Pár gryfů mě zabili, to je cajk. Chilbury. Postavím jezdce. Co tady? Třeba tady ty lepší. A co tady? Podle mě nemůžu nic stavit tady. Už nemůžu, dobrý. Rutgerde, ty vem tohle, vem tohle, vem tohle. A ono nezáleží na tom, že třeba potom už ty suroviny nebudu potřebovat. Tak i tak je vlastně můžu prodat a mít z toho peníze, za které potom budu nakupovat jednotky, že jo, takže. Ty doly budou potřeba, dá se říct, furt. No, takže. Tady. Jedeme here. Jasně, že se mě zdávají všichni. Že mají velkou flotilu. Oh, pár. Kolik pár? 8. To jde. Ty nemáš Klauzi logistiku, že? Klausy mít nebude asi. No, nemá. A tak co? Lupa. Tak, půjdeme tady nahoru. To vypadá, že to je propojený s tím a i dokonce, tak. To by mohlo být dobré. To, že by tam měli zrovna dvakrát moc vojáků, se říct nedá. Protože kdyby vyjeli ven, tak je to sebevražedná jízda. Tak, ještě tady je důl. A pak tady někde byl ten červený. Jo, tady. Tady pak pojedu na tohle. Ještě, protože tady je přece. Tady dole je ta cesta někam, co vede. Uvidíme, co tam bude. Tak, to vem. Teď běž nahoru. Tak, vem to tady. Ten důl. Já jsem úplně zapomněl stavět. Úžasné.
Tak aspoň mám najednou nafarmených několik tisíc surovin. No tisíc. Desítek, u některých stovek surovin. Zlatý důl, ten se hodí vždycky. Super. Výborně, vypadá to nadějně, že už mám všechno zabrané, kromě ty cestičky dole. A kromě ty základny jejich. Tak šup, jedeme klauzy. Tak, Rutgerd to tady vezme. Pojď, Rutgerde. Tak, super. Super, oni se ti zdali. Dobré, Rutgerde. Tak ven třeba ještě tohleto, když seš tady. Super. A teď třeba sem nahoru do tohohle hradu. Ne, tady nic stavět nepotřebuju. Tak. Tak. Co teď? Tak třeba. Rutgerd jede. Přímo dolů. Rutgerd jede. Tak. Klaus. Tak moment. Tak vezmu třeba toto. Vezmu třeba toto. A tady už nic nevezmu, tyjo. Dobrý. Tak, vem to. Super. Teďka teď jdeš dolů. Klaus je vlastně ten, který jsem zabil, když jsem vstupoval sem na tu do tady ty zóny. Protože vlastně to bylo už jako naanimovaný. Prostě, že to bylo tak nachystaný. Že prostě s ním musím bojovat, když jsem vlezu dovnitř. Tak to bylo. To já asi vyměním si tady to za toto. Tak. Asi nejlepší, si myslím. Tak. Tak. Rutgerd už je na svém místě. Klaus už taky brzo bude. Brynwood. Tak moment. Nebo že asi najmu si nějakého dalšího. Třeba toho Dougala si tady najmu. No tak a Klaus jede do baráku. Stejně, tady mám jednotky, že jo, takže. Jedeme, Klauzi. Tak, tady najmu třeba tohle. Tady koupím třeba tohle. Tady koupím třeba, co mě zase chybí, 22 zase, ty brďo. Takhle najmu nějaký, najmu. Koupím nějaký dřevíčko, tak. Dougale, ty si koup všechno, co je tady v tom hradu za jednotky. Tak, pojedeš s nima do boje. Jo, pojedeš s nima do boje, hošku. Tak, to ti tady koupím, tak a jedeš Dougale. Tak a Dougale jede. Dougale kupředu, tak. Rutgerd je na místě, všichni čeká jenom na jednotky a na takový. Mm-hmm. Takže tady to vezmu. Tady to třeba vezmu. Tady to třeba vezmu. Dougale jeď. Tak Dougale jede. Přímo direkt na to. Počkat, Klause musím dojet ještě do toho města. Už tam skoro budeš, kámo. Ne, to neberu. Tak, dobrý. Tak, hotovo. Tak, hotovo. Ty poslední dvě města už jsou hotové, teď už zbývá jenom tady to město. Dobrý, to je tady to nebo? Ne, to tady není tohle. Tak. Když jsem tady, tak tady taky dokoupím to. Chillbury, jasně, tady to taky do prčic, tyjo, tady já nemám na to peníze. To nemám peníze! Do prčic teda, když se teda nějak rozjeli, tyjo, když já nemám na Chillbury ani peníze. Počkej, tak. Ne, tady mě to nechybí, tady mě to chybí, jo, tady. Ještě 3 stavby tam potřebuju postavit minimálně. Tak, tak, tak. Chillbury, upgrade, jop, jop, tak. Tyjo, zase na to nemám peníze, ty prďo. To rychle dostavím, ať pak můžu si to všechno najmout, tak.
Ať pak můžu všechny suroviny už pak jenom prodávat a nechávat si ty suroviny jenom na anděly. A tak. Třeba lepší útok ti dám. Expertní útok třeba. Dougal. Tak. Jo, tam už to mám postavený. Aha. Kolik dostávám týdně? 17 tisíc. To jde, se mě líbí. Tak ještě jednou stavět budu. To je všechno, co tady je? Jsi teda čekal něco víc? Už to tady takový rozmanitý, ale dobrý, no. Tak jo. Minusový štěstí, opravdu. A tady jsou nějaký další brány, ale jako, že... Tady jsou někde další nějaký. Teda třeba tady koše někde další bránu nějakou. Nevidím, není to třeba tady někde ještě. Tady v té poušné poušti propasti. Tady je jenom červený, jako tím jsem si jistý očividně. Takže jsem tady prohledal celou mapu, tyjo, a snad ne. To kde by ten klíč mohl být? Ty jo. To mě tady docela dostali úplně, ale tak... Klíč nezískán, klíč nezískán. Jo, tak tohle bude trochu zajímavý ještě. 40 jenom tady za tohle, jenom za tohle město dám 40. Jenom za Chilbury. Tak Dougale, to byla asi to je konec tvé výpravy, bych řekl tak trošku, a jele kámo. Víme? Protože protekám. Jsem, nestačka, no. A tak super, počkej, nebo já tady ještě můžu tady něco, jo můžu. Tak, teď už mám všechno rozstavěný. Takže teď, když už všechno prodám tady, a nechám si jenom ty děrhokamu, kdo ví, jak moc nepotřebuju, takže je taky prodám skoro všechny. Tak. Takže tady najmu jednotky, takže Chilbury mám celý, tady ten hrad mám celý. Že dva hrady mám celý, takže tohle a tohle mám. Tak, teďka tady. Tohle mám skoro celý. Jo. Tak. Tak, za 3200, bum, tak. Ty jeď sem, kámo, já ti naberu. Ty si nabereš vojáky, tak. Tak. Oni furt jako, kolik mají vojáků, jakože docela by mě zajímalo. Mně se zdá, jak kdyby si skoro nic, jako kdyby si vůbec nic nenajímali, tyjo, nebo. Tak, 47 tisíc, kolik tady je vojáků? Málo, to bych měl najmout všechno. Jo, tak v pohodě, tyjo, tak dobrý, tak já mám ze všech radů všechno najmutý. No, tak teďka zase počkám celý týden, ať budu mít peníze, tak si zase najmu všechno. Tak, a potom už se půjdu do boje. Se všema těma hrdinama je pošlu z měst. Ten, co je nahoře, to projde ještě tady tím spotkem asi. Uvidíme. 100 tisíc bude mě to stačit na všechny 4 města. Uvidíme, no. Tak, Dougal. 22 tisíc, jedno město. Tak, najmou 22 tisíc, bum. Dolu, najmou 22 tisíc, bum. Šup, šup, bum, najmout 34 tisíc, protože tam jsou ještě andělové. Tak super! Tak, jak to uděláme? Takže Rutgerde, ty jedeš sem. Jo, Rutgerd jede. Tak, Klaus pojede asi sem za Freydou. Jo, tak. Potom tady ten pojede za Duncanem. Tak. Jo, a ty anděly si ještě půjdu upgradenout sem do tady toho baráčku.
Tak, všichni už jedou na svoje pozice. Takže ty jedeš, kámo. Tak, super, ty jedeš. Super, ty jedeš. Super, tak. Všechny svý vojáky předáte vyšším těm postavením, což je v tomhle tom případě třeba Duncan. Nazdar Duncane, jak se vede, kámo, tady máš všechny. Všechno, co je z toho základního hradu, z toho prvního. Tak, Dougal, může jít do háje. Tak, teďka Rutgert jede do toho města, by měl dojet další den by měl dojet. Jo. Tak teďka Klaus. Za Freydou dojede taky, super. Tak, tu máš Freydo. Tady, tu máš. Ježiš, ne. Ne. Tak, radši takhle. Tak, máte nějaký, jo. Tak počkej, tak Klauze taky můžu propustit? Tak, Freyda a jo. Tak, šup. Ještě udělám něco. 6 andělů. A kde těch zbylých 6? Wow, ty jo, to je flotila. Tady prodám všechno tady. Tak. Já si sem najmu ještě asi ze všech těch baráčků všechno. To bude ještě další armáda plusová. To bude hodně plusová armáda ještě. Tak ještě odsaď si najmu nějakýho hrdinu. A nebo dám ty jednotky Freydě a pojedu tam s Rutgerdem. Ty brďo, minimálně těch sedláků tam bude přes pár stovek, takže jako... Ty jo, bude zase flotila. Dobrý, tak Rutgerde, ty pojedeš za Freydou. Vezmi si vodní anděly a vezmi si anděly ještě od od Duncana potom. 2. A upgradeneš je na ty vylepšený anděly. Bude nejlepší asi. Jo, tak díky, Freydo. A dám ti zatím tady to všechno. Ty brďo, Freyda už teď má tisíce těch rolníků. Tak jeď za Duncanem. To furt jde za mnou mlha, že mám obrovskou armádu, mám 27 andělů, no. Ježíš, ale moment. Ještě někdo bude muset jít sem, protože tam jedou ti andělové. Tady jedou těch prvních 6 andělů, tam jede. No, tak to je docela komplikovaný, to mě docela trochu jako zmátlo, no. Jak seš na tom, Freydo, teď? 25, 400, 106, no to je docela dost, jako ještě docela. Ale tak, porazím to 100%, ale záleží na to jako. Tak to tady počkáš teďka, protože měl by přijet ten konvoj. Kde jsou ti andělé, tyjo, kde jedou? Nebo spíš kudyma jedou? Kudyma jedou? Čekej, tady bych měl vidět, jestli... Jo, jede to za mnou, za 3 dny to tady je. By mě zajímalo, odkud jedou, tyjo. Ne. Tyjo, tak buď jsem slepej, anebo nevím, tyjo. A jim asi pojedu naproti těm andělům. Jo, tady jsou, to budou oni. To jsou oni určitě. Jo, to budou oni tohle. Jo. Jsou to oni. Tak se dejte. Tak mám vás, dobrý. Tak teď jedu sem ještě. Já budu mít armádu jak tohle.
takovouhle armádou bych klidně porazil Sheok. Celý. I s tím lordem démonů. Jo, ty brďo, jenom 1166, ty jo. Ty úžasný. Týden smrtelného klidu. Tak, najmu zase všechno, naber to do vojska a jedeš. Jeď tady k vylepšovákovi. Rudgrt jede. Ještě nezapomeň na Duncana, ten má taky ty. Ty anděle. Duncana, jed sem. Tak, dej mu jedno, dej mu ty anděly. On ti dá všechno ostatní, kromě andělů. Ty brďo, Duncane. Ty seš druhá Freyda, tyjo. Oni mají všichni takovou armádu, tyjo. Schválně, uberu mě nějakého anděla tady ti. Jejich tlupa. Uvidíme, mám 39 andělů. Uvidíme. Nebo se vzdají. Vzdají se. Bohové šílenství. Upgrade, oh yeah. Tak. Tak, Rutgert jede za Freydou, rychle. Duncan si stoupne zpátky tady těm hradbám. On by je možná porazil taky, ale já chci mít co nejmín ztrát, protože jedu prvně za Freydou. Ta zničí tu hradbu, potom zničí tu druhou, vezme si armádu od Duncana a potom budeme dál budlblánu. Rudger taky za chvíli půjde pryč. 39 andělů, tyjo. Co musí nechat, to je velká flotila docela. Tak. Tady si vem tohle zatím. Tak. Máš nějaký artefakt, máš, tak ten si klidně nech. Protože promiň, Rudgerde, ale dostáváš padáka. Tak jdeme do boje. To je mega v pohodě, ztráty. Ohýbání, tak. Kupředu. Tak, teďka ještě tohle jde down. A v pohodě. Duncane? Duncane, budeš tak laskav? Duncane, prosím tě, jak to, že máš ty anděly? A víš co, mě je to víceméně jedno. Klidně si je nech, já jsem spokojený se svou armádou, takže jako. Tak Duncane, je třeba sem. Co děláš, kámo? Tak, v dalším dnu bych je měl už dodělat úplně celý. A jen to tady všechno zaberu. Tady nezbýde jediná červená věc na té mapě. Jediná červená tady nebude. Opravdu 39 těch nepotřebuju. Tak po další. Jdej sem, kámo. Tak. A Freyda jde do boje. Poslední vzdor. Doufám, že to město má to jenom na 18. levelu, jo? Bum. Je to moje, to městečko. Postavím si, co tady je, přístav třeba? Obsaď přístavní města a vypluj k Talongardu. Aha. Tak já si postavím lodičku a jedem. Sto? Wow! Docela dost vojáčků. Asi proto, jo. Ještě, že mám dost velkou armádu na to. Tak pojďte, hoši, tohle bude sranda s váma bojovat. Bude to easy jak dva špízy, hoši. Nálet. No podívejte, na jeden hit tě dám. Tak to jo, tohle, tyjo. Tu máte oši. Tyjo, 7?
Já 25. Ha! Nálet. One hit. Thank you. Dobrý. Hromadné zrychlení. Freda 27, jo? To je všechno, co umíte, hoši? Faja, boom. Kolik máš obranu? Tyjo, ale ona má dobrý, jako ona má velice dobrý, slušný ty statistiky. Nazdar, kámo. Výborně, Gerv splnil se už vítězství. Dá se říct, že bez ztrát ve své podstatě. A hotovo, ne? Jo? Dobrý boj, Duncan. Děkuji ti. A já teď musím jít osvobodit otce. Pomohl bych ti, ale potřebuji mě tady. Nespočinu, dokud svou botu pevně neobtisknu na Lázlovu prchající zadnici. Nebo si nezatančím na jeho hrobě. Samozřejmě je to tvá povinnost. Já se vrátím co nejdřív. Ráda bych tě zase viděla, abychom mohli stanout bok po boku na bojišti. Opravdu, Freydo? Vím o spoustě jiných míst, kde bych po tvém boku stál mnohem raději. Aha, Duncan, jo. Musíme zachránit království. No ano, ale království potřebuje dědice. A to znamená... Jsi nebezpečný muž, Duncan. Buď s Bohem. Ty také, dokud se znovu nesetkáme. Úkoly splněny. No, všechno je splně. Gratulace, úspěšně si dokončil misi. Výborně! Blahopřejeme, byla zpřísobněna nová kamp. Wolfstanův vzdor. Ale tím, to budeme hrát až příští, až další díl. Takže čau, lidi, a uvidíme se u dalšího dílu. Čau!